to ještě je. Zavozili močál. Kde jinde by byl? František Straka už plánuje složení kádru. Dočasný kouč fotbalové reprezentace chce oslovit Pavla Nedvěda a Jana Kolera. K návratu do národního dresu je ale přemlouvat nebude. Straka nevyloučil podle TCZ ani brzký návrat šestice hříšníků, kteří dostali z reprezentace vyhazov po poslední prohře se Slovenskem. Podle vlastních slov si s každým ze šestice Ujfaluši, Baroš, Fenin, Svěrko, Škováč a Matějovský hodlá zvlášť promluvit a jejich osud řešit individuálně. A jeho česká banda. Ano, tak já bych pohlašel Laďu Vískem. To teď už můžeme na
ten náš job snů? Jaký je váš job snů? Už jste někdy zneužili peníze vašeho zaměstnavatele? Co vy na to? Chtěl bych být členem 12 správních rad a od každý mít měsíc dovolený. To by byl job. Dobrý den, tady raději můj job snů je, což teda v České republice moc nejde uskutečnit. Stát jako player, hodit stáda, dlouhý kilometry daleko, jednoho místa na druhý. No a nepotřebuji, aby k tomu ani moc peněz. Jenom pro tu práci, strašně by mě to bavilo. Bohužel u nás to nejde. Ty si slíbil to přeš, řekneš, jo? Ne, já jsem teď uvědomil, že můj job snů, když jsme vzpomněli vládě výzka, takže bych to dělal výček pátě. Už jsi někdy zneužil peníze za jeho zaměstnavatele? Samozřejmě, je to asi stalo se to v roce 94, ale to není dva povedaný rok, ani pán Bůh. V roce 94, co by 18 letý jsem dělal vlastně pořadatele na Vytržní paláci v Praze s kamarádem Radkem ještě. A teď se tam stalo, že jsme vždycky si kancelář. Já jsem udělal asi 25 korun na hodinu v kanceláři. V té době letěly ty erotické linky. Erotické linky. Když jsem si šel za měsíc pro výplatu, tak jsem musel ještě volat mamince, aby mi půjčila. Pomalý šlape. Dobrý šlape. Fabián. Ale se do toho dříme, že? Nebo zase kurva žili jabka, jak skladáš. Přesně tak, teď žrál jabko zrovna. Požilám, jak požilám, kurva. To teda, kurva. Dokdy? Nevím. Kurva se ho máš zeptat. Já to nedostávám, vole. Kurva je pěhu, že na dvoře, jak chce. Co je dvoře? Je pěhu, že na dvoře, jak chce. No já to má rybníky na pěhne. Tak mi neudělej díru do vlečky, jo? Teď já budeme dílavé fíble, vůbec. Hej, no prdala. Včera Hradce Králové projížděl nadměrný náklad, ale to vlastně není aktuální. To není aktuální. Tak musím se mluvit, promiňte, už držím. Radio Impuls. Prajeme vám rádi české. Když to hrdíme, málo krajíc mít. Rydle hrbaté, kurva. To neumíš kurva připravit? Řekni postavu, vole. To on chystal? Vyčuji, že ve mě se vádovi toho tolik opěl. Kdo to zase postala? Ne, čekajte, nebo já gapej toto. Tady na vás jdu se bolí. Čím to sel, vole? Čím to se jel, akordem? No, že jak dělá ty pocoji. A ugaři to valí, já sleduješ, že? No, rozdíle. Tak jak my, jak čučkaři? Já na to jdu. Získáte prosím zemkartu a první rok zdarma. Více na www.kb.cz.
Pak trubní, jo? Ne, ani mi nebudeš moc tak pomalý. Jsi tě napala, vole.